po před sezónním období v polovině dubna. Terrell Cotton, zástupce americké sprinterské školy, letos si vylepšil výrazně osobák na 20-22. V sedmičce běží Gillian Ford, jeden ze tří Jamajčanů ve startovním poli, finalista juniorského světového šampionátu. Alonso Edward, vicemistr světa z Berlína 2009, tam skončil právě za Usainem Boltem. Čas 19.19 zdobí Usaina Bolta. Je to nejrychlejší dvoustovka celé historie a tradiční vítězné gesto. Usain Bolt je s přibývající sezónou nebo s postupující sezónou stále v lepší a lepší pohodě. Jen to prodat na dráze. Dráha číslo 4 dalšího Jamajčan, Rashid Dwyer. Loňský vítěz her Commonwealthu s osobákem také po 20 sekund. Zarnell Hughes, to je reprezentant korálového ostrůvku Anguilla, ze souostroví Malých Antil. A ten trénuje s Usainem Boltem a je považován, nebo někteří ho označují velmi směle za příštího Usaina Bolta. No a ve dvojce uzavírá startovní pole Charles Silmon. Američané tedy na krajích startovního pole a startovní listiny. Charles Silmon ve dvojce a v osmičce Terrell Cotton. Všem na prostřední dráhu se zaměřme především. V pětce nastupuje Usain Bolt a útočí na čas pod 20 sekund. Nejrychlejší dvoustovka této sezony tedy patří Justinu Gatlinovi, 1968, největšímu vyzivateli Usaina Bolta v současné době, jak na dvoustovce, tak také na poloviční trati. Jamajští a další příznivci momentálně šílí, protože Usain Bolt se vydal na trať na 200 metrů a už stahuje handicap na Alonso Edwarda, prakticky největšího soupeře v tomto závodě, ale výborně si vede také Gillian Ford, ten má skvělou formu v letošní sezóně. Usain Bolt a pozor také na skvěle běžícího Dwyera. Usain Bolt vítězí s uvolněným a pohodovým závěrem. Ten protivítr byl mohutný, téměř 3 metry za sekundu. Oficiálně potvrzený čas Usaina Bolta, který zvítězil 20,29 sekundy. Zarnell Hughes, tréninkový partner Usaina Bolta, kterého si šampion v samotném cíli zkontroloval pohledem, skončil 3 setiny za Boltem, 20,32 a druhé místo. Gillian Ford, běžící v sedmé dráze, obsadil třetí pozici. 20.46. Tento závod na 200 metrů nebyl zařazen do Diamantové ligy, tedy sbírají se bodíčky. Alonso Edward až čtvrtý, 20.62. Velmi dobře v té vnitřní dráze odstartoval Charles Silmon, ale v tuto chvíli už bylo jasné, že se před ní dostává lehkonohý Zarnell Hughes z Antigvy, teprve 19-letý sprinter, který prohnal Usaina Bolta. Bolt se jen rychle předklonil tam, kde měl, a jeho výsledný čas 20.29. Připomínám protivítr, 2,8 metrů za sekundu. Jak asi bude hodnotit Usain Bolt své vystoupení v New Yorku? Tím větrem je pochopitelně čas zkreslený. To musí nejlépe vědět Usain Bolt, jak se cítil. Jak to vypadalo celkově v tomto závodě a nakolik, jak sám tvrdí, se stále zlepšuje a zlepšuje den po dni. Já si myslím, že řekne něco podobné, co řekl vlastně i před New Yorkem, počkejte si na Peking, když o něco šlo, tak jsem byl připraven. To je zároveň i vzkaz pro Justina Gatlina, který moc toužil potom se s Boltem utkat ještě dřív a vyzýval ho k tomu dokonce i při startu Diamantové lize. Ale asi si budeme muset opravdu počkat do toho mistrovského Bolta.
na světovém šampionátu. Na další starty a přípravu na vrcholnou atletickou akci má Usain Bolt a další sprinteři ještě více než 2 měsíce. Zde zvítězil v New Yorku v čase 22:39 před svým tréninkovým partnerem.